jsou takový nafrněný trošku, zase dávají to těm Rakušákům znát, jo. Ty Rakušáci, ty místní, to jsou pro mě nejpříjemnější hosti, protože ty opravdu nedělají problémy, jsou slušní. I přátelé. A jsou tu, aby tu zůstali a sdíleli s námi tuto nádhernou planetu. Jo, ale... Ale co? No víte, nesmíme přestat snít. A něco mi říká, že toho je teprve začátek. Zažehnout trysky! V českém znění Jakub Nemčok, Bohuslav Kalba, Zdeněk Mariška, Vojtěch Hájek, Pavel Vondra, Ludvík Král, Bohdan Duma a další. Překlad Zuzana Penišková, zvuk Jiří Bartoš, produkce Filip Brázda, vedoucí výroby Marie Příbradská, vedoucí dramaturg Daniel.